Afghánistánem. Bývá nebe jasnější, luna splývá s ránem a je ještě krásnější. Písek křupe pod botou, jsme obklopeni drobotou, která sbírá hilzny v horách Afghánistánu. Někdy před třemi lety jsem měl možnost navštívit Kábul, kde zahajovala činnost polní nemocnice. A přímo na místě jsem viděl vlastně, jak fungují anebo jak pracují čeští vojáci, jaký požívají respekt, že to jsou skuteční profesionálové a spojenci, velmi respektovaní vojáci. Měl jsem tehdy minimum informací vlastně o tom, jakým způsobem profesionální armáda, naši vojáci pracují nebo co vlastně v Afghánistánu dělají. Tam možná někdy byl začátek toho, proč jsem se rozhodl se tomu dál věnovat. To musím zmínit, že poděkovat teda za podporu právě ministru obrany Martinu Bartákovi, který od začátku vlastně mi pomáhal a nebo v podstatě podpořil tento projekt, jeho zaštítil nakonec. Děkuju také, že přišel. A také děkuju, že jste přišli. Já bych tady chtěl ještě speciálně přivítat Soňu Štěrbovou. O její manželovi se v knize také píše, zaslouží si naši pozornost. Herbert spoustu toho řekl, tak já nebudu hovořit o těch technických věcech. Řekli jsme si, že my půjdeme mezi lidi a ukážeme, co vlastně ta armáda dělá, jak funguje. Ono je to nejvíc samozřejmě vidět při takových ošklivých věcech, jako jsou povodně, kdy všichni jsou rádi, že ta armáda je, že existuje, že s nima zůstáváme. Jako dospělí, ty už něco viděli, tam písem zpívá horký vítr od Pakistánu. Nad Afghánistánem svítí hvězdy jinačí, Mars je zdejším pánem. Když Martin před několika lety poprvé oslovil, abych jel do Afghánistánu s ním, abych podpořil českou armádu, tak jsem na to ochotně kývl. A dneska můžu jenom poděkovat Martinovi za to, že mi umožnil vlastně bližší vhled do toho, co se tam děje. Ta armáda je dneska úplně někde jinde, ale jsou to neuvěřitelně vyspělí profesionálové a profesionálky. Myslím, že ten důvod, proč nějakým způsobem se ocitlo moje jméno, což bylo pro mě poměrně dost velké překvapení na nominační listině, je zejména projekt Medevac, kterým česká armáda pomáhala zachraňovat zdraví a životy dětí z krizových oblastí. Tak těch intenzivních zážitků je spousta. Samozřejmě jako mezi ty nejintenzivnější patří, když se nám podařilo do České republiky dopravit děti víceméně odsouzené k smrti nebo pouze k živoření a ty děcka po operaci třeba v Motolském kardiocentru najednou začaly běhat.